Čau, čau, zdravím vás Bohovolu, všechny vás vítám. Tentokrát Castle Crashers, již druhý gameplay. A minule jsem vám říkal, že pokud si se mnou chcete zahrát, tak si mě přidejte na Steamu a nějak se domluvíme. A teďka už hrajeme tedy ve dvou, připojil se ke mně, počkej, Pirate Ship, ne, Fury. Forest Entrance, Thieves Forest, dáme si dock. Tak připojil se ke mně Fury, že tentokrát hrajeme ve dvou, Fury má trošku vyšší level než já. Doufám, že si to tedy užijem, a že to bude prdel. Tak já jsem vybral nějakou mapu, už se to trošičku nepamatuju. Takže doufám, že teďka to bude zábava, že budeme mlátit na lodi. A vypadá to, že už se nám otvírá muzika. Aaaa, piráti na nás utočí, vole, z vedlejší strany. O kurva, jsem to dojebal zas. To jsou strašný bomby, co to je za hard step? Tak se naloďte. Vy nás pojďte na lodi, teď vás tady můžu všechny rozkrájet. Už je tady krájem. Ono to je celkem dost chaoticky, jak hrajeme ve dvou. Jo, celkem to dost klouže. Ale jo, snažím se nějak utíkat. Zdá se mi to, nebo to jede nějak na míně FPS ta hra? Že by to bylo tak náročný? Tomu se mi moc nechce věřit. Tak, typek už má beránka, protože on má, Fury má mnohem větší level, já mám level 5, on má asi level, jo, nevím kolik, ale dostávám dost na kasu, teda jen co je pravda. Pojďme rozkrájet! Já jsem ten žlutej, kdyby náhodou někdo nevěděl, ten co dostává nejvíc na držku. A já asi umřu, protože toto je vloženě není jako vůbec randa. Ale čím se co on tady dává za bomby? A já prostě dostávám celou dobu. Čím tak nám dávají? Co si masíčko? To je chaos. To je strašný chaos. Useknutá hlava, tak to má být. Tyhle, to je nářez. Tyhle, tady jsem vůbec nepamatuju. Já jsem dostal nějakou lopatu. Ježíš, co to je za housenku? Ona mě zažrala. Co to není možný, já jsem jen tak jsem k ní přišel a... Ty vole, už jsem dostávali z jedničky. Tak, škorpiony dáváme, vole, levou zadí. Pěkný kombičko. A housenka! Pěkně. Fury teda dostal trošičku víc na kasu než já. A je, už nesype. Tak máme tady nějakého bose. Ty vole, takový písečnej zmrt, který se tady někde zahrabal. Musíme na něho dávat bacha. No samozřejmě vyhodil, že jo. Jen mu dej. Spálím, vole, no má ho spálím. Jak prašivýho. Psa. Rozsekat, rozsekat! Ježiši.
Vůbec není sranda teda, řeknu vám, to vůbec není prdel. No jasný, tomu nejde ani zdrhnout, ty vole. Co to jak mi dává? No, ještě mě vyhoď. Já jsem začal kopat, jo, nevím proč jsem začal najednou kopat. No ten se vzdává, jo? Tak se vzdej. Tak, pojď na kasičku. Tak. Pěkný. Moc pěkný, ale 21 má borec. A já pořád nic. Na písečný duny. Tak tak teda. Ježíš, krestali vzali ti frajeři. Obrnění. A nový level. Zhoř. Zhoř. Ty vole, kolik tady zase je. Pěkný. Dávám mu, dávám mu. Skorpionis! Jau. Rozsekej ho. Na stračky tyhle, berám za nama, tady lítá. Kaktus, jsem se sekl o kaktus, kurde. Rozsekaný. Jau. Ne, strašně dostávám. Strašný bomby. No a teď jsem skákal, vole, co to je za hovno? Se skáču a stejně mi dává. No, zas. Už je po něm, pecka. No, jak jsem ho poskákal. Nějaký fireboly, nějaký fireboly. Bomby jak svině. Má manu? Vypadá, že má manu dost. Budeme kouzlit. Jo, já zase hořím. Ty vole, to snad ne. Jaj, po mně. Jsem asi dostal teda. Asi je po mně, no. Bohužel, dámy a pánové, takhle končí můj příběh. A už jenom hraje Fury. Fury, který to celý zachrání. A může mě revivenout možná. Jestli to přežije. Jestli to zvládne, budeme mu fandit, co říkáte. Jo, on to zvládne, on má HPčka ještě, má víc mnohem vyšší level. No, to tady někoho zavolal. No, tak to možná nedá. No jo, blokuje ho.
Jsem vůbec nevěděl, že můžeš takhle blokovat, a i když to jde ze mě. Nice. Dík. Díky moc. Mám půl HP. Snad živím, že bude tady asi nějaký boss. A je, přesně jak jsem říkal. Fucking boss, toho jsem v životě neviděl, co to bude? Mimozemšťani. A on nás asi nesmí vysát, že? Hádám, nebo může? Jau. Ty vole. Rozsekanej boss do zračky. Bomby. Oh shit. Další nega. To snad na nás nepustíš. Rozsekaný hlavy! Rozsekaný hlavy, tak to má být. Taky kombo jsem mu tady nasolil. Penězi, penězi, všecko musíme brát penězi. Rozumíš? A tady byl nějaký velký UFO, pouštní UFO, největší zmrt, co může být. A kam jako předtím mám zrát, hej? Čo ti jebe? Nevidím postavičku svoji. Aha, to se asi nesmíme nechat vysát. A on se tím nechal vysát. To bych se měl nechat vysát, nebo ne? Tak jo, tak já se nechám vysát. Vůbec nevím, že? Tak hraju to poprvé. Aha. Nejspíš finální boss, vol mimozemská krysa. Co, budeme něco dělat? On to deaktivoval, Friar His. Jdeme zachránit svoje přátelé, nebo kam jdem? Nevím, fakt netuším. Asi teda doprava. To jsou sprinty, úplně někdo dostane z jedničky. Co to je? Nasolím, nasolím. Pěkný komba, pěkný komba. Teda řeknu vám, že to není žádná prdel. Jau. O, kolik jsem jich sundal zároveň. Dělej, ber to. Penízky. Tak, tak jsme to zvládli. Už to robí na roh, vole. Rohan! A je, a je. Work hard, play hard, vole. Tady je nějaký steroidový, vole, broke.
No tak si to rozmlaďuje to UFO, ať to nemusíme dělat my. A je, 58, 57 vteřin, aby jsme zdrhli. Au, a já jsem zdechnul. Musíme rozmlátit ten hajzl asi, nebo já nevím. Tak pojďme. Bude zajímavý. Jau. Tak asi já nic. Nevidím ani kokot. Nic nevidím, vybouchlo to, jsme prohráli. No vyhráli? Bože. On si tady vybere, ten má staty, tyjo, takový staty já vůbec nemám. No, to bylo pro dnešek asi všechno, já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste se bavili a příště můžeme hrát třeba ve 4. Stačí si mě přidat na Steam nebo do komentářů, nějak se domluvíme. Zatím čau, kojet se daří.